Zdravím vás, moje milí, doufám, že jste v pohodě, že si užíváte tohodle horkýho léta. Já mám tady pořád ještě tropický dny, nezvyklý na Anglii, ale už to tady končí. Od příštího týdne zase začne pršet. Tak se podíváme, co nás čeká příští týden, a to je od 15. do 21. srpna. Tento výklad je pro znamení od váhy po ryby. Zase se podívám, jak vám bude, jaká bude vaše energie, jaká energie je napojená na vás, což může být kdokoliv. Váš partner, manžel, přítel, kamarádka, kolega, soused. Je to energie, o které byste měli vědět, proto se mi tady ukáže. A potom se podívám, jaká bude energie ve vašem vztahu. Jestli zase chcete vědět více, tak se podívejte i na znamení, kde máte měsíc. Pod každým videem vždycky nechávám časovou stopu, abyste věděli, jaké znamení, jaký čas začíná, protože mi píšete, stačí... Když rozkliknete, já mám takový tři tečky vedle toho videa, když to rozkliknu, tak se mi ukáže prostě to, co je pod tím videem, a tam najdete tu časovou stopu a i nabídku, jakých výkladů dělám a spojení na mě. Tak jo, tak se podíváme na ten příští týden. Takže jo, moji milí, děkuji za všechnu podporu, kterou mi posíláte, za všechny komentáře a lajky a e-maily. Takže váhy, co čeká vás příští týden? Blázen, šest pohárů, páže pohárů. Jako kdybyste se... Tady nějaký nový začátek s někým, koho můžete znát dlouhou dobu, a kdy si můžete uvědomit, že ta energie se mění. A bude se měnit. Ty emoce se v tom vašem vztahu budou měnit, jo? Jako kdyby... jste se otevírali novým možnostem. To znamená, když děláte rozhodnutí, měníte svou rutinu, jo, vy tady odstupujete. Tady ten blázen taky může znamenat, že máte pocit, že musíte začít znovu, protože tady něco končí, i když vy nechcete, aby to končilo, jo. Tady s tím poustevníkem a s tou kartou milenců, jako kdybyste odcházeli od něčeho, co nechcete, aby skončilo, i když cítíte, že to končí, jo. Možná jako ten příští týden odejdete, jako v té energii, že tomu dáte víc prostoru, ať tady řešíte vztah nebo nějakou situaci. Mám tady s někým zpříznění, jo. A takový pocit z toho mám, že se odloučíte od té situace, abyste dali tomu čas, možnosti nebo nějaký pocit, abyste se mohli nadechnout a vlastně zjistit, co dál. Mně to přijde, že nechcete udělat rozhodnutí po něčem. Tak se zastavíte ve svý takzvaný jeskyně, jak tomu říkám. A budete tam uvažovat, jo. O těch nových možnostech.
Tady je nějaká, tady má někdo nějaký opravdu obtíže, tady je někdo má těžkou energii se přeorientovat k něčemu, něco začít novýho. Tady je někdo, kdo by chtěl, ale nemůže se rozhodnout. Já mám tady z té osoby pocit, že říká, chtěl bych to, ale nevím, jak to mám udělat, protože bych se potřeboval změnit a já nevím, jak se mám změnit. Tady někdo chce něco, ale není schopen udělat ten krok, i když je to v jeho moci, aby byl kým chce být, jo. On říká, já to nemůžu udělat. A tady vás vidím jako říkat, přemýšlej o tom, jo, nebo analyzuj to, rozmysli si to, vy to vidíte trochu jinak, jo. Kolo 10 mečů. Jako čeká ten, jestli je to konec, nebo jestli to není konec, jo. Protože ta vaše osoba vám nic nedá. Ta vás tady mate, jo. Ta říká, já chci nový začátek, ale nechci pro to nic udělat. Tak vy říkáte, no ale já takhle nemůžu, jo. Takže mi to přijde tady jakoby čekání na ukončení a přemýšlení, jak prostě jakou tomu dát další novou formu tomu vašemu vztahu nebo té vaší situaci. Šťastná náhoda, která vám pomůže se nadzdvihnout na tohle trápení. Jo, nechte to tady máte prostě, že něco přijde. A že poslouchejte svůj vnitřní hlas, ten vám poradí. Jo, ne svoje ego, ne to, co byste chtěli, aby se stalo. Tady jako by vás ta vyšší síla by vám pomohla se vidět tu situaci z nějaký vejšky, což přesně potřebujete. Abyste věděli ten příští týden potom a potom, jakým směrem se dát. Jako buďte, věnujte se sobě, dopřejte si klid na rozmyšlenou, na nějaké uvolnění, na samotu. Nechte se jako nadzdvihnout něčím, co máte rádi. Váhy. Přijde mi to jako, že není čas. Ten příští týden není ta správná doba na finální rozhodnutí, jo. Tak se podíváme na štíra. Takže štíři, co čeká vás příští týden? Takže štíři, co čeká vás příští týden? Tady je nějaký pocit. Čtyři poháry, 9 pentaklů, 5 hůlek. Tady je nějaký znepokojení s tím, že se nemůžete spojit na někoho. Je tady nějaký zklamání. Z nějakého činu, který vám přináší určitou nezávislost
ale jako byste tím byli zklamaný, jo? Že jste něco udělali, co vás posílá na tu cestu prostě nezávislosti, která vám přináší hodně vnitřních a vnějších konfliktů. Jako kdybyste se tady pořád zaobírali minulostí, návratem někoho z minulosti nebo energie, která se vám vrací z minulosti. A teď by se to, jako kdybyste si tady potřebovali projít určitou jako lekcí. A teď si říkali, dobře, co s tím udělám? To už tady bylo, jo? To já se tady pořád k tomu vracím. Jako byste si říkali, proč se mi sem pořád něco vrací, nebo někdo vrací z té minulosti? Proč pořád potřebuju udělat změnu ve svých plánech, změnu ve svých emocích, jo? Proč tady je takový nevyrovnání, jo? Já si myslím, že tuhle energii budete mít tak dlouho v tom životě, dokovat budete opakovat určitý věci emocionální, které děláte, jo? Dokovat třeba jako, že na někoho myslíte, k někomu, že nějaký vztah třeba jako nevyšel vám v minulosti, nebo že vás někdo zklamal v minulosti, jo? Jako, a to bude pořád vytvářet takový ty konflikty ve vašem životě, dokovat to nenecháte jít, jo? Proto se mi sem furt něco vrací z minulosti. Nebo někdo z minulosti. A mám to tady i ten příští týden, jo. Kdybyste tady mohli mít okolo sebe prostě spoustu lidí, ale přesto přeze všechno se nemohli posunout dál, protože je tady ta energie z minulosti. I když pracujete hodně na své nezávislosti, jo. Najednou mi to tady mám. No to už tady může být. Já tenhle výklad dělám v sobotu. Jako by to bylo tady spíš. Teďka spíš. No tady mám někoho, kdo je na vás napojený, kdo má vyvážený. Tady je král poháru, což jsou emoce. Dva meče a král hůlek, což je někdo hravej, vášnivej. Jako někdo, kdo má takovou jako nerozhodnost v životě, jestli chce jít za tím, co cítí, nebo za svou vášní. Tady máte někoho, kdo navenek vypadá, že je hodně spokojený se svým životem. Jo. Ale vevnitř je něco jiného. Jo. Jako vevnitř chce, aby se něco nového, jiného narodilo. Tohle je zvláštní energie, jo. Mně to připadá, jako by tady někdo toužil. Jako kdyby tady někdo navenek působil, jako že je spokojený ve své funkci ředitele velkého továrny nebo nějakého biznisu, ale ve skutečnosti by třeba chtěl být někdo úplně jinde a žít v malém domečku a mít velkou šťastnou rodinu, jo. Jestli je to žena, tak by třeba nechtěla vůbec jako teďka má takový nálady, kdy říká, co tady vlastně v té práci dělám, radši bych měla prostě byla doma
a měla děti, jo. Takováhle energie. Někdo, kdo nechce být tím, čím je, někdy. Je zajímavé, že se vám to furt vrací. Kdyby se vám vracelo furt jako to, že to mohlo být jiný, jo? Že ten život váš by mohl být jiný, kdybyste něco udělala v minulosti jinak, ale minulost je minulost, čo? To může být i v obráceně, jo? Jako kdyby s vámi prostě... Tady je nějaká... Tady je skrz to napojení, jo? Protože vy do toho dáváte furt nějakou energii. Jako kdyby ta vaše osoba nemusí být s vámi ve fyzickém spojení, ale nějakým způsobem pořád vás ovládala a manipulovala s vašima emocema, jo? Takže vy jste v pohodě a najednou se proberete prostě a cítíte nějaký divný pocit prostě tady. Mohla jsem něco udělat líp, mohla jsem to udělat jinak. Mohla jsem mít na něco, být s někým v užším vztahu. Pak si vzpomenete na tu svou minulost, jo. Já si myslím, že ta osoba je pořád na vás tady napojená, jo? Že vás to pořád ovládá. Proč? Odpovězte si na otázku, proč? Já... Takže proč vás ta minulost pořád ovládá? Jo, dokud si nevyřešíte tu minulost, tak se nemůžete posunout do té budoucnosti. Jo. Je to, jako kdybyste se potřebovali za každou cenu zůstat v té přítomnosti. Jako nenechat se zatáhnout, manipulovat do ty jiný dimenze. Jo, praktikovat opravdu jako myslet ten příští týden na to, co dělám, nenechat se ničem rozptýlit. Jo, zůstat střízlivě v té přítomnosti. Vy jste se nenechali zavíst někam, kam nechcete jít, jo? Protože jste ušli dost velkou cestu od té minulosti a teďka se vám to zase vrací. Ve velmi jemný podobě i to může být, jo? Nemusí to být fyzicky. Tak se podíváme na Střelce. Střelci, co vás čeká příští týden? Já tady mám tak jako hodně znamení, tady má toho kartu toho blázna. To může být taky takové, jako že chcete reset, že chcete nový začátek, vymazat tu minulost. Tady nikdo s vámi není. Tady vy chcete odejít od něčeho, co vám přináší neustále nějakou nejistotu v životě. Kdybyste chtěli utíct od svého zvyku, se necítit svobodně a dobře, nějaký ostražitosti, jako kdybyste chtěli odejít.
pořád vás tady vidím, jo. Rozhodnutý začít znovu. Nechat tu minulost prostě za sebou. Jste velmi opatrný, jo, na ten svůj další krok. Kvůli té své minulosti. Jste v hlavě, budete se za každou cenu snažit dělat logické rozhodnutí. A to logické rozhodnutí je, že prostě začnete znovu, že začnete něco dělat novýho. Tady máte takový závazek, že se nebudete chovat tak, jak v minulosti ve vztazích. To je hezký, ale já vám nevěřím. Tak jaká energie je na vás napojená? Někdo tu říká, hele, já mám tady pár. Já tady mám královnu, já tady mám krále, jo. Dobře, takže tady máte spojenou, tady jste spojený na energii, oba prostě se budete chovat rozumně, oba se nebudete chovat tak, jak jste se chovali dřív. No, oba se měníte, oba víte, co děláte. No, tato energie napojená na vás je dost, jako říká, tohle chci. Ta změna bude v tom, že tohle budu chtít, zatím půjdu. Tady něco ze strany té vaší energie. Tady je někdo, kdo říká, já to dělám pro tebe. V podstatě to dělám pro tebe. V podstatě chceme tu stejnou věc, ale v podstatě potřebuji být sám. A vy říkáte, no já v podstatě můžu být sama. Což vám nevěřím. Takže vy to v podstatě jako týhle energii tak říkáte, jak se na to, jako byste to tolerovali, tak se na to podíváme. Tady jsou nějaký moc meče, střelci u vás. Což není vaše energie, jo. A jo, tady je vztah. Já mám tady takový malej výklad, jo. Mám tady 12 karet a mám tady 4 krále, jo, takže jako ty karty říkají, že tady je vztah, který jako byste říkali, dobře, tak já jako dělej si na tom svým, já si tady taky začnu něco svýho, ale v podstatě tady máme vztah. Vy ho máte rádi. Vy ho máte rádi. Na vaší straně mám víc emocí, než na jeho. Jo? Řekněte si pravdu, jo? Podívejte se na tu svou pravdu vevnitř, co vy cítíte. Já jsem vytáhla 2 karty. A porovnejte to, co vidíte okolo sebe. Já. Porovnejte tu svoji pravdu s tou venkovní pravdou, s tou externí pravdou. Buďte k sobě naprosto upřímný, jo? Jestli něčemu, čemu se vlastně vyhýbáte, co vás vlastně stresuje,
Jo. Proč se vrháte do toho nového začátku? Namlouváte si, že něco skončilo. Jako pro vás. Já. Nemusí to být napojený na tenhle vztah? Může to být napojený na vaši minulost, na něco logického, analytického? To by vám pomohlo. Tak jo. Takže, kozorozy. Takže, kozorozy. Takže kozorozy, tady je takový pocit, že tady jsou city a vy si jim nějakým způsobem jako byste je ignorovali. Jo? Tady nedáváte těm svým pocitům ten příští týden dostatek času a dostatek prostoru. Jo? Vy chcete změnu? Vy se chcete, jako byste se chtěli věnovat někomu nebo něco, něčemu jinému, jo, než tomu, co cítíte. Jako kdybyste se tomu chtěli vyhnout. Jo, jako kdybyste hledali nějaké jiné možnosti, nějaké jiné příležitosti, co dělat. Další. Tady je hodně, mám z toho pocit, že opravdu uvažujete, že se s někým seznámíte, že skrz něco, co chcete dělat, jo. Jako byste se rozhodli, že se posunete dál od těch nějakému vztahu, který byl ve vašem životě, jak kdy nedošlo k naplnění. Jako kdybyste si říkali, já to odsunu do prostě někam, nebudu se tomu věnovat, nebudu tomu věnovat pozornost. Zaměřím se na něco jiného, zaměřím se na to, co mě baví, co bych chtěla dělat, dám do toho hodně prostě energie a máte tady takový prostě doufání, že něco přijde, že přijde nová prostě nový emoce, i nový seznámení, i nová láska přes něco, co byste chtěli dělat, jo. Co máte možnost to dělat, jo. Nějakou novou práci, nebo hobby, nebo do něčeho, o něčem takovým prostě budete uvažovat, jo, takový, co kdybych prostě začala dělat tohle, co kdybych jela tamhle, co kdybych něco dala, nějakou fotku na Facebook, jo, co kdybych šla na návštěvu tamhle, možná bych se cítila jinak, možná by tam někdo byl, jo. Tady člověk, který tady sedí ve své energii, jako kdyby byl někdo, jako kdyby ho odnes od vás, nebo odsunul od vás, nebo, jo, nebo
tady je nějaká, kvůli nějakým lidem, kvůli tomu, že nebylo udělané rozhodnutí, protože nemohlo být udělaný. Vidím s tom nějakou vzdálenost, jo, nějakou, ale pořád tady je a vy na to nechcete myslet, vy se chcete nějakým způsobem prostě rozptýlit a máte všechnu, jako je vám přáno, jo, je vám přáno, abyste měli prostě hezký týden, abyste opravdu, jako cítím tady tu energii, že se na to budete soustředit, jo, že chcete změnu, někoho poznat. A že vám to vyjde, že budete v pohodě. Protože tady ta energie jako není, jo. On je pryč. On se tady sice soustředí na nějakou svoji novou cestu, na nějaký svůj nový začátek. Ale mám pocit, že neví, jak to má udělat, jo. Že neví, jak má začít jako dát pomalu dát tu jednu nohu vedle té druhé nohy, aby mohl jako chodit, jo. A něco nemá ten člověk, jako neví, jak to má něco vyřešit ve svém životě. Jako kdyby byl na blbým místě teďka v životě, jo? A nemohl se z toho dostat. Jo? Jako kdyby neměl prostředky z tohle energie se z toho dostat, i když chce začít něco novýho. Já si myslím, že vy říkáte fajn, jako, ale si představujete, že k vám přichází něco novýho, že začnete něco novýho, jako byste na tom čekali, jo. Ty možnosti tady jsou, máte tady to ESA, jo. Může to být spojený s prací nebo s nějakým novým vztahem, který může začít skrz něco, co můžete dělat, jo. Tato energie napojená na vás má z toho růzu doslova, jo. Jako, že odejdete, že odejde týhle osobě něco, co jí dávalo prostě naději na změnu v životě. Začněte se budovat pomalu a postupně, jo, kozorozi, začněte budovat něco novýho. Jo, vidíte, jak ona tam stojí na střeše a takhle máchá těma ručičkama, jo. Takže když uděláte nějaký pohyb, tak ta energie poroste, ta budova poroste, jo. A vy budete veš a veš energeticky. Ale je to na vás, jo. Je to opravdu na vás, abyste někam šli, abyste něco udělali, abyste jenom tak jako nestáli, musíte se dát do pohybu, jo, nemůžete čekat. Nečekejte, nedělejte to, jo. Neignorujte se, dejte se do pohybu, bude vám líp, máte tady nějakou novou příležitost, jo. I kdybyste šli někam a plánovali si prostě, co bude v září, jo, i kdybyste si plánovali něco, co bude někdy, jo, nebo uvažovali o těch možnostech, jo, který byste mohli mít v životě. I to by vám prostě pomohlo se dostat z tohohle. Byste si postavili. Bude vám líp, když budete prostě v jiných vyšších vibracích. Tak se podíváme na vodnáře. Takže vodnáři, co vás čeká příští týden? Vaše energie, vy se někam posouváte
Když se posouváte na cestu, jako potřebujete jít, jo? Vy se potřebujete věnovat sami sobě, vy se... Tady je nějaký pohyb ve vašem životě. Vy jste na cestě, ale ta... Jako kdyby vás něco tlačilo, nutilo se někam posunout. Abyste zůstali sami sobě si věrní, jo? Abyste se nezradili. Abyste si tím pádem neublížili, jako kdyby ve vás něco bylo. A říkalo vám, hele, jako nech to teďka, jo? Odstup. Jdi na dovolenou. V tom slova smyslu, že jako potřebujete dovolenou, jako potřebujete něco přestat řešit nebo myslet na to, jo. I v těch myšlenkách je ta energie, jo, jako můžete chodit do práce, ale stáhnout se z toho dávání energie někam, někomu, k něčemu, jo. Co to je? No, tady je nějaký vztah. Váže. To je zvláštní, protože máte tady udělat rozhodnutí, co se týká ve vašem vztahu. Může to souviset i s někým mladší, s dětma. Nebo to může být nějaká prostě hravá energie ve vašem životě. Já vás tady vidím jako opravdu... Aniž víte, proč to děláte, jako zůstávat sami, jo. Zůstávat v takový prostě nezávislý energii. Je to nějaká ochrana, která vám jde prostě zhora. Abyste to měli, měli byste to poslechnout. Si říct, že nechám to tak jako plynout. Zůstanu tam, kde jsem, budu dělat to, co je správný, je nutný spíš udělat, jo. A nebudu rozhodovat, jo, nebudu rozhodovat o někom, kdo je na mě napojený, s kým jsem spojená, potřebujete prostě nějaký odstup. Protože máte tady takový pocit, že někdo vám něco zlehčuje v tom životě. Jo? Nevíte proč. Já se podívám, kdo je na vás napojený. Jako zlehčuje v tom slova smyslu, že máte pocit, že vás někdo nechce něčím zatěžovat. Jo? Možná taky někdo od vás odstupuje, vy to tak cítíte. No, tady si někdo řeší nějaký svý prostě problémy. Tady se někdo mění, ale nechce řešit jako sám. Ale nechce řešit nějaké změny emocí okolo sebe ve svém životě. Tady někdo taky může řešit nějaké hmotné věci, tady může někdo řešit nějaké rozdělení, nějaký odchod od někoho, ale něco mi možná proto ta osoba napojená na vás se chová tak jako
uzavřeně, řekněme. Nebo vám nechce něco říct, jo? Kdyby vám někdo chtěl říct konečný výsledek. A má tady problémy. Tenhle člověk má tady problémy něco prostě vyřešit, otevřít nějaké dveře, aby se mohlo něco... aby mohlo něco začít, aby nějaká druhá šance mohla začít v jeho životě. Kdyby tady někdo měl problémy, zase to páže. Pět pentaklů. Tamhle, on má, ta vaše osoba má pět pentaklů. Tady je nějaký odstup v tom vašem vztahu. Jo? Tady je nějaký pocit prostě nedostatku. Mezi vámi a tou vaší osobou nebo touhle energií. Jo? Vy se snažíte... aby něco vyrostlo novýho, ale máte napojenou na sebe energii, která potřebuje udělat jako rozhodnutí před tím, než může vyrůst něco jiného. Jo? Jako vy jste nějak dopředu, dva kroky, a možná vás ta vyšší síla vede k tomu, abyste jako zastavili trochu, ubrali, věnovali si sobě, jo? Nebo si prostě vzali dovolenou, jo? A oddechli si od tohodle. Vůbec o téhle celé prostě situace. Věnovali se sobě nebo tomu svýmu prostě okolí, těm svým vztahům, ale jiným. Jste na konci, jo? Čeká vás nová cesta. Jestli máte takový nutkání, že potřebujete vy sami pro sebe něco udělat, což je tady cítím, jo? Že spojený prostě s tou devítkou pentaklů, jako věnovat se sobě, jo? Nedržet, nedávat tu energii do tohodle vztahu, ale věnovat jí sobě a začít něco pro sebe, jo. Udělat něco pro sebe, co dlouho třeba odkládáte, že potřebujete udělat, jo. S někým si promluvit, udělat to rozhodnutí, dozvědět se prostě nějakou pravdu, co vám, nějakou informaci, jo. O svý stabilitě nebo o stabilitě téhle energie, která je napojená na vás, jo. To je tady rada pro vás. Tak. Ryby. Takže ryby, co vás čeká příští týden od toho 14. do 21. ne, 15, od 15. do 21. srpna. Tady se bráníte nějakému čekání. Tři hůlky, čtyři pentakle, sedm hůlek. Mám takový pocit, jako už jsem čekala dost, jo, tak můžeme laskavě něco s tím začít dělat, ať je to cokoliv, jo. Jako kdyby ten čas bylo
prostě vaše prokletí, jo? Ta loď už dávno měla přijet, už to tady dávno mělo být, ta odpověď už tady dávno měla být, jo? Tak proč, jo, už máte takový pocit, že někdo nebo něco vás prostě využívá, jste utahaný. Od lidí, jo, od lidí, od té nerozhodnosti, od toho jako čekání, zastavení té energie, když vidíte prostě, že něco, co byste chtěli, je na dosah, jo. Já to tady vidím, jo, že ta zpráva ne... Kde je ta zpráva, kde je ta odpověď, jo? Kde je ten zájem, kde je ta energie? Jo, co s tím mám dělat, pro Boha? Už prostě tady takhle, jo, je to trochu nervózní. Je to nervózní z toho, že se nemůžete prostě rozhodnout, jo, protože něco není, někdo není, ta odpověď, na který to záleží, tady není, jo. Já tady vidím hodně, že budete prostě přemýšlet, že budete v takový energii, jo, chci to vymyslet. A jako, já nevidím, že tu odpověď na to, abyste mohli opravdu udělat to rozhodnutí, který prostě, po kterým toužíte. Já to tady nevidím, že vám to přijde ten příští týden, jo. Něco je tady zpožděnýho, nebo někdo. Někdo se nemůže rozhodnout, protože tam má nějaký... Není spojený sám se svýma emocema, nebo je otrávený ze sebe, jo? Nebo je zklamaný, jo. Nebo... neví, nemůže se najít. Jo. Tady je snaha, tady je impulzivnost. Jo. Ale jako ten, ta energie toho ohně, toho impulzu, toho chci, to narazí do té stěny prostě těch emocí, kdy si řekne, možná na to není správný čas, možná to nezvládnu, možná to neumím. Tady má prostě někdo a bude mít pořád vnitřní prostě konflikty, jestli může jít dopředu, jestli si může říct, o co chce, jestli vám může odpovědět, jestli může začít. Jo? Tady někdo má problémy se svým sebevědomím. Furt mám pocit, že tato osoba si nějakým způsobem nevěří, nevěří, že bude mít dost prostředků, nebo že zvládne vydělat ty prostředky, nebo má problémy s financema, s prací, s domem. A všechno to pramení z toho, že emocionálně tam je takový zklamání, jako odloučení se, nespojení. Tak na váš vztah? Tady je vztah, jo. Tady je vztah. Z vaší strany vy čekáte prostě, vy chcete ten vztah. Vy, ještě vás vidím prostě očekávat, co ta osobová prostě udělá, ale tato to blokuje. Mám tady dvě karty pěti pohár. Hulek, jo, tady je prostě konflikt. Tady je zpoždění, jo. Tady je nedostatek ze strany té vaší osoby na ten nový začátek, i kdyby chtěla, jo. Takže já vás tady vidím, že budete muset prostě čekat, že potřebujete praktikovat trochu trpělivosti. Bude vám líp, když se odprostíte od toho
logického uvažování, jo? Když prostě se rozptýlíte. Já vím, že to nebude asi lehký. Ale ta hlava to nevymyslí. Dělejte všechno tak, jak se má. Jedenáctka. Jako ty dveře se otevírají, ale teď je nutný, abyste zůstali ryby v souladu s nějakýma pravidlama. Jo? Hlavně co se týká práce. Prostě buďte opatrní. Neměňte pravidla, nepřekračujte to, nenuťte se jako udělat to rozhodnutí. A budete muset čekat, jo. Takže, moji milí, děkuji za pozornost, doufám, že to pomohlo. Přeju vám krásný týden, přeju vám krásný léto. Těším se samozřejmě, že mi napíšete, jak se máte. Jestli chcete soukromý výklad, tak si ho můžete objednat přes e-mail, který máte dole pod videem, jahodovitarot@gmail.com nebo přes web jahodovitarot.cz. Můžeme se vidět tváří tvář přes WhatsApp, Skype nebo Messenger, kdy mi nemusíte psát otázky, můžete mi poslat fotky osob, na který se chcete zeptat, a do toho e-mailu nebo do objednávky mi napište vaše časové možnosti, nebo vám můžu udělat videovýklad, krátký, dlouhý, ceny máte pod videem nebo na webu, a tam rovnou do té objednávky můžete napsat svoje otázky a znamení nebo datum narození vaše nebo osob, na které se chcete zeptat. I fotky by mi pomohly. Tu objednávku, tam jsou asi 3 listy, jo? Stačí, když to odentrujete a můžete psát prostě svoje otázky. Jestliže výklad chcete do 5 dnů, tam je příplatek 200 korun, jinak ty výklady dělám tak do 8, do 9, do 10 dnů. Platit můžete přes PayPal. PayPal, to tlačítko na PayPal najdete na webu jahodovitarot.cz. Někdy má PayPal svoji hlavu a nechce brát nějaký bankovní karty. Potom můžete tu částku za výklad poslat do České spořitelny nebo do Halifaxu. Ta Česká spořitelna, ta po vás chce variabilní symbol neboli zprávu pro příjemce. Tam mi něco napište, číslo objednávky, váš e-mail, vaše jméno, jo, ať si to spojím, vaši platbu s vaší objednávkou. Jo. Tím si ušetříme všichni hodně času a energie. Tak jo, těším se na vás. Ať je vám dobře, ať se k vám život chová hezky, opatrujte se a uvidíme se brzy. Naschledanou.